a ještě se ani nebudou fajtit a budou pušovat mě na. Kámo, tak to by je úplně zajebalo třeba. Nice, tak ty jsi dobrý retard zasranej, víš jo. Jde tady po sobě, to fakt. A 50 pompou, letno. On ještě si jel dát hit prostě. Český píčil zasraný děcko. Jako brž zipnul. Halo. Tak jebe ti. Halo, máš něco s hlavou? Okay, go, go. Kamo, to sám máš spas, kurva. Co pič? Ne. Tahle je vtip, tahle hra. Ty kokot. Vidím mě kotník a na mě za 120 načel. Čo má prostě spát, si mi řekni, že jsi taky český píču s káma. Kolik? Kde bere jako hátka? Kokot. Jebe ti. Kolikrát jako chce dostat za 120 ty kokot? Takže mám mimozemšťana do piče. Zabím ho! Čidí no. Uznul jsem tam odhajt. Můžu mrát za 189, ale dám to prostě do mimozemšťana, milý. Já potřebuji hitnout! Čidí, uznul jsem. Ty piče, to je ještě za píčenýho cringelorda, kámo toho mi řekl zase. A mě bude střílet ještě na 1000%. Ok, dobrý, pár, že má aspoň 10 IQ. Kamo, kde je? To je daleko, a mám pad. Ježiš, tohle není krátev, prosím. Prosím! Dobrý, čau, mal piči. Jebu tě. Kurva, se bojím, že jsem sniper. Bohužel nejlepší hráč. Stop! Tak jsem jenom. Teď jsem luznul fight, ten černý luznul fight doslova. Dobrý, už mám 100 na 100, kámo, už si nemusíš hrát na Mitra, ty kokot. Dobrý, nejsi Mitro!
Ty pičo, ne, já přísám boho. No co je, ne? Pičo, samozřejmě. Kámo, ještě se málem chcípnu, a ta troska mě zasprejuje. Pojeb se, kurva! Já se bude čepit z boxu. Tak si čubit. Jsem s tím načaržil bazuku a piči. Proč nehráš double movement? Tak hráš nebo nehráš někdo, tak se rozhodně. Shit, ty piča. Nejlepší hráč, jsi nejlepší hráč, klivu. Přísám bohu. Proč nám vždycky dá schody, kurva? Šiš. 70. Mě to nevystře... Dobrý kámo, ježiš, mám 60 FPS, ty spíčená trosko. A sedím, proč tak hantí. Pojeb se. Proč ty... Kámo, to jsou... Jsi normálně, že najebá hlava. Doslova ho krekneš a střílíš po mně. Ježo má bandáž, bazuko. Prosím, prosím! Nice, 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 nice. Dobrý. Záleží ta gun, fane. Jsem rád, že ho střílím sám, no, ale kdybych to byl já TikToka, tak už dostanu od 40 lidí naraz. A je potřebu. Raz, dva, tři, ok, dobrý, už mám všech. Ok, to bude free. Oh, ne! Matky EU. Vidí. Tak to jsem čoukl. Jež, já jsem čoukl nejvíc freebeam v mém životě. Bloom. Klasicky 1v2, ale tak už jsem si zvykl, víš co? Už to neřeším. Stromu. Nebo má jedno. Kurva, co děláš pode mnou? Kam, co třeba teď dělá ten týpek, mi řekni. Co děláš ty anime kundo, nebo kde je pode mnou, už ani nevím. Kamo, tahle týpka už mohla být třeba tak pětkrát dead. Můžeš mi říct, co to mám za pojebaný hůl. Tohle týpka má docela hodně matra, jako to To jde ti někdy třeba? Ježiš, ale už stav. To bylo zádo, kámo. Celou hru jsem měl nervy, protože jsem, kámo, snad ani jednou nehrál 1v2.
Gdzie nie widzę. Fucking bullet.